Takže čau, a dneska si zahrajeme po dlouhé době Minecraft a zahrajeme stejně na SGčkách, je to teď největší server v České republice a jo. A zahrál bych si Egg Warsy, což tady hraje nejvíc lidí, nic jiného stejně nehraje, budeme třeba do žlutých, nesmíme zapomenout kit, to je nejdůležitější věc tady a jdeme to vyhrát. Trochu jsem trénoval, trochu se to seká, no nevadí, snad se to seka nebude, ale musíme to vyhrát, takže jdem na to a snad to vyhrajem za žlutý tým. Dobrý, pan sekaná má taky bloky, takže bychom měli být rychle na středu. A jdem na střed. Jsme na středu. Máme 3 dia, děláme toto, tady uděláme toto, vezmeme čtvrtý diamant a běžíme zpět, máme ještě jeden, yes, máme 5, takže teď, pokud nás nikdo neschodí, můžeme upgradeovat, za náma běží žlutý, ta červený, nejsme žlutý, ha? Yes, je dole, vzal nám trochu ironu, ale to vůbec ničemu nevadí, červený jsou out. Ty fialový budou trochu hard možná, ale uvidíme jak to dopadne. Vezmeme pár ironů, dáme level 2, je to tak. Here we go! A tak bychom mohli dát taky level 2. A pak upgradeovat tady naše goldy. Takže tady vezmeme další irony. Můžeme upgradeovat další irony. Chodíme, neschodíme, to je náš žlutý, aha. To se ne nic. Můžeme dát ty goldy. Máme goldy. Tak dál, nice. Máme jeden diamant na prut. Já jsem rybář Minecraftovej. A jdeme na to, jdeme to vyhrát. Koupíme si meč a půjdeme na ně. Ještě prut vlastně, takže tak, hop, hop, hop. Bloky a jídlo by se nám hodilo. Takže si tady nazbíráme trochu ironu, třeba 10. Budeme mít 5 jablek a můžeme to jít vyhrát v pohodě. Ty fialový bychom mohli jako zničit, ale to nebude lehký. Jo. Oni budou na nás. Já bych radši počkal na tom středu. Oni zabijou to jednoho. Nice, dva. Že všechny tři jsou down a tady půjdeme po středu a nazbíráme nějaký diamanty, jo jo, koupíme si lepší věci a budeme je zničit, aby se mohli vyhrát, to půjde. A nevím kde je ten, já už jsem mrtvej, snad tam nám nechal ty diamanty a tě můžeme dát na max. Jo, tak dobrý, oni jsou na maxu. Tak jo, koupíme si meč. A teďka chvíli počkáme na diamantech. A koupíme si krumpáč za goldy. A koupil bych gravity granát. Ať můžeme líp zničit ten jich vajco. Toto. Má nějaký věci, ale až tam jde on, tak jdeme s ním. A XD.
Nice. Hop. Výborná práce. Nice. Pryč. Ty nám chybí poslední tým. A máme výhru. Jak nečekané. Nejlepší hráč jsem přišel, samozřejmě to jsem já. Amogus. Ale na ty vlastně nepotřebujeme ani gravity. Nebo jo? Já nevím, jak to měli zastavený. Tohle nepotřebujeme ani. Nice. Je, to nikdo neviděl. To se nestalo, jo? To se vystříhne, vystříhni to. Dej gold, jo? Mám za všechny diamanty, hajzl. Jde druhý iron, ne? Ach jo, ach jo, ach jo. To vyhráme. Nic nám jiného nezbývá. Mám jabka. Speedku, krumpáč. Jo, mi dáme armor. Výborně. Jestli to fakt nevyhrajem, tak to bude brutálně smutný. Můžeme to zkusit, nemáme co ztratit. Jedině, že ty vole mám. Výborně. Co teď? Jaha. Výborně. S lukem. OK. How about I sit here until you fall asleep? Koupíme něco, koupíme třeba kompáč. Toto, toto. Chestplate. To. Tak. Jdeme na ně. Jdeme to vyhrát. Jinak to nejde, fakt. Teďka je naše možnost to zničit. To je její vejce. Jestli to nedáme, tak to bude fakt smutný. A bude obračat. Ha. Takže tamhle to nedává. Takže to je pohoda. To je trochu spawn kill, ale... No, bye bye. Bye bye. Easy win. Takže děkuji, že jste koukali na to video a jestli vás tohle bavilo, budete chtít webku, tak to určitě napište do komentáře a děkuji, že jste koukali a čauko.